I bet you know. Takže hoši, dneska vám řeknu, jak to bude dál. Malá informačka, jak to bude dál. Bude tady samý vlogy, challenge, no, challenge ještě nemáme ani jeden, ale vlogy furt budou. Nějaký malinký let's playček. Let's playčky, jo, let's playčky chcete. Napište do komentu, jestli chcete, prostě. Prostě jestli chcete. Let's playčky. Let's playčky můžou být. Jo, můžou být. No. Tady tu šňůru ten. Au! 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 Au!